FIFA. ميلان حتى ولو كان ليس ميلان زمان. ميلان هو ميلان. كرة لإيغوايين، بابا جول، جول فعل الأرجنتيني. إيغوايين. Vítejte všichni u sledování dalšího dílu z kariéry AC Milan. Pojďme se hned podívat, jaká sestava nastoupí proti velkému soupeři, a to sice Neapoli. Tak museli jsme udělat jednu změnu vynucenou, protože Kevin Constant, jak vidíte, má červenou kartu, a tak ho nahradí De Sciglio. Budeme hrát na dva klasické hrotové útočníky, Balotelli a El Shaarawy, a pokoušet se držet míč v záložních řadách, poněvadž si nemyslím, že máme nějaké rychlé krajní hráče. Možná tady Niang, ale ty křídla nejsou úplně ideální. Možná se na ně podíváme v dalším přestupovém období, ale to je pořád ještě hodně daleko. My jdeme hrát proti Neapoli. O tomhle soupeři si povíme i hned za chvíli něco, takže ještě upravíme herní nastavení trochu. Poloprofesionál. Dobře, budeme hrát za Deštiva. Takže jdeme na to. Nevím, jak to bylo minule, ale dnes hrajem na domácí půdě. Snad se nám na San Siru bude dařit a zdoláme soupeře z jihu, protože Neapol je mnohem jižněji v Itálii než AC Milan, nebo Milan obecně, a tady máme všechny aktéry dnešního dne. San Siro narvané k prasknutí, teď velké očekávání před dnešním zápasem. Pochopitelně Neapol, že do značné míry ovlivnit přestup Edinsona Cavaniho do PSG, ale zase na druhou stranu je tu obrovský příliv hráčů z Realu Madrid. Především Gonzalo Higuaín, to zdůrazňuju, tohle jméno, potom Raúl Albiol v obraně a v záloze José Callejon. Tady sestava, kterou už jste viděli. Ty nové posily, co jsem tady přivedl, respektive Silvio Berlusconi, tak Pepe Diego Alves v základu. Na straně Neapole vidíte Higuaína, golman Pepe Reina z Liverpoolu a další novinka Branislav Ivanovič. No, pochopitelně, na koho nesmíme zapomenout, je náš Krajan Hamšík ze Slovenska. No, měl by to být tedy útočný fotbal, tak se pojďme podívat, co nabídne těhle zajímavých 90 minut. Myslím, že to bude hodně o boji a odhodlání. Každý bod se počítá, navíc hrajeme doma, takže 3 body by i v takhle těžkém zápase měly být samozřejmostí. Mexes a Pepe. V prvním zápase těžko můžeme soudit, jestli tahle obrana bude fungovat. Každopádně El Shaarawy a první výborný zákrok vytasil se s ním Pepe Reina a Emanuelson. Center tam. Co se děje? Ruka tady. Ne, faul. To bylo ještě zajetí do Emanuelsona, snad tam byl. Urbi Emanuelson teď bude zahrávat přímák, ale
Tady zeď stále nedovoleně postupuje vpřed a rozhodčí důrazně napomíná to nedovolené postupování. Higuaín. Viděl jsem zápas v lize mistrů s Dortmundem, už je to dávno, ale stejně Higuaín tam předvedl vynikající výkon. S Arsenálem už to asi bylo něco horší, ale pořád vysoký standard na straně argentinského borce. Teď Balotelli stál v těžké pozici na Víč. Víč si těžko zpracovával za deště a skončilo to šancí nepovedenou. Mexes. Musí se Milan soustředit na obranu. Viditelně v letním přestupovém období bylo posílení defenzívy jedna z hlavních částí. Pro majitele klubu ale Gonzalo Higuaín popírá všechno tímhle gólem v 17. minutě. Samozřejmě majitel Silvio Berlusconi, trenér v jedné osobě, ale Higuaín tohle umí. Položení se do střely a potom přesně hlavičkou zakončit. To je jeho typický způsob. Robinho. Taky změna oproti minulé. Není tu Kaká, který se cítil unavený a tak ho v základní sestavě nahrazuje jiný Brazilec. Je to Robinho. Ale že by se představil v nějakém úžasném světle, to se nedá říct. Opět dostali jsme gól jako první, takže prohráváme. Higuaín. Gonzalo Higuaín teď měl tutovku na své noze. Neproměnil tuhle brankovou situaci. Montolivo. Mario Balotelli jde vpřed. Balotelli má i kus potřebného štěstí a jak jinak by měl oslavit svůj gól. Ještě k tomu takhle výstavní a skvěle provedený. Jo, Balotelli, i když má poměrně plachý život, tak stále je v zakončování téměř neomylný. Kolik prohřešků, kterých se už dopustil Balotelli ve svém osobním životě, tak nahrazuje velkou mírou talentu a kteří tvrdí, kdyby se více ještě věnoval tréninku a fotbalu, tak z něj je světový hráč. Niang. Obral ho Zuniga. Higuaín hledá si nabíhající spoluhráče. Ilner. Ten umí střílet velice kvalitně ze střední a dlouhé vzdálenosti. Montolivo a už opět Ilner. Drží nám 33. minuta. Tady na San Siru je stav 1-1. Montolivo. Májo. No a Hamšík, to je poklad neapolské zálohy. Neohrožené trio Lavezzi, Cavani, Hamšík už se rozpadlo, dva hráči odešli do PSG a byl tu jediný klenot Hamšík. Tomu by měl pomoci nejvýraznější hrotový útočník Gonzalo Higuaín. Emanuelson, El Sherway, tam se mu určitě bude nabízet někdo
do běhu. On si zatím poradí snad sám. Do té doby, než ho obral o míč Fernandez. Hamšík. Se nám krátí první půle. No, viděli jste ten mokrý terén, jak míč poskakuje vesele dál. Tuhle situaci uklidnila až obrana AC Milan. Rohový kop. Balotelli. No, zdálo se to jako krátký pas, ale na dešti ten míč plave daleko lépe. El Shaarawy promrhal velkou šanci. Na jeho obranu se snad jen dá říct, Pepe Reina stal v nejideálnějším místě, ale stejně se šance dala proměňovat. Zápas velmi vyrovnaný. Určitou část zápasu je lepší AC Milan. Na začátku to byla spíš Neapol. A největší hrozba určitě bude Mario Balotelli společně s Higuaínem na druhé straně. Oba se prosadili gólově. Uvidíme, jak to bude v druhé půli. Tak góly už jsme viděli, poslední vážná šance a tak vidíte velmi vyrovnané statistiky. My se jdem vrhnout na druhou půli. Věříme, že 3 body zůstanou doma v Miláně. Dělba bodů na 1 by byl samozřejmě ztrátou asi pro oba celky. Niang trochu zmatený, ale ještě dokázal odehrát míč. Balotelli. Mario Balotelli. Pepe Reina si jenom prohlédl dráhu letu míče a už vykopl. Urbi Emanuelson. Velice podobný s Robíněm. Jednak národností jsou oba Brazilci a i vzhledově se docela podobají. Robinho. Zhuštěný prostor. Hráči Neapole dobře vykrývají, ale tam Robinho ponechali volného. A on se oslavou Cristiana Ronalda zapisuje do listiny střelců. Protože teď umravnil obranu Neapole a svým drzým průnikem zajišťuje vedení 2-1. Já se divím, že Neapol ho po druhém náběhu nechá volného a i teď si ho moc nevšímají obránci. Robinho a zase fantastickou střelou se Brazilec prosazuje. No, ten prostor vůbec není ideálně pokrývaný. Tak teď si můžeme mnout ruce, protože poslat do zápasu Robinha za Kaká, to byl snad ten nejlepší tah, co jsme mohli provést. A hlasatel už podruhé nahlas křičí jméno Robinha. De Sciglio, přestože má spíš roli náhradníka, tak dnes také působí sebevědomě a určitě si své místo v základní sestavě zaslouží. Robinho, hat-trick. No, třeba se ho dočkáme.
Niang se tam krásně uvolňuje. Niang. Přešlapovačky by mu šly. Přihrávka nepřesná, ale ta přehazovačka od Nianga byla krásná. A oko diváka se taky nezapomíná. Abate. Zuniga ho jenom tělem odstavil, teď nevěděl, co dál. A do útoku mohl Abate. Podívejte, kam až se dostane krajní obránce, téměř k pokutovému území soupeře. Tohle to je špatně pokrytý náběh. Teď by měl golman AC Milan pořádně seřvat své obránce, protože ty tam rozhodně nestály v ideální postavení. Pepe, Urbi, Emanuelson. A Dešíli, jo, no tak má i rychlost. Dost slibnou. Centroval. Jenom Montolivovi se míč odrazil. Tak je vidět, že poloprofesionál asi bude málo na naše schopnosti a snad se příště pustíme do větší obtížnosti. Tak, se lehce zasekává, ale Ilner postupuje s balónem hrdě kupředu, teď tam zkouší i nějaké kličky. No a tohle je důsledek všeho, protože také podcenění situace. Bohužel Gonzalo Higuaín je druhým střelcem, nebo druhým střelcem Neapole teda, bych to upřesnil. Velice brutální sekání v téhle fázi zápasu, které nemůže ani Dešílio ovlivnit. Emanuelson, tam se kroutí míč kolem něj. No, Higuaín. Vůbec nemůžeme vědět, co se s míčem děje, protože tohleto není možné, abychom dokázali nějak sledovat. Tak uvidíme, jak se celé sekání vyřeší. Nicméně na San Siru stále pokračuje stav 3-2. Ale s těmito záseky to nepůjde asi úplně ideálně. Tak soupiska ta snad na to nějaký vliv asi moc mít nebude. Nechápu tohleto, co se tady děje. Že už by snad se to mohlo dát do pořádku. Tak za tohle patří velká omluva, ale jsem rád, že jsme neinkasovali v tuhle chvíli. Páč by to stálo cenné body do tabulky. Tak poslední minuta, která se odehraje, asi už opět s velkým zasekáváním, ale je to přeci jen 1 minuta. Niang, no a je konec. Tenhle ten zadrmolen konec nakonec končí dobře. Viděli jste velkou porci gólů, krásných akcí, zasekávání a asi všeho dalšího, co bezesporu k fotbalu patří i nepatří, ale je to tak, vítězství 3-2
je vynikající výkon. Už tak nemůžeme být spokojeni s pokrytím Gonzala Higuaína, který se přes všechny obranné snahy prosadil hned dvakrát. Tak tady zdravící Mexes. A už bychom se snad mohli podívat na všechny akce. Tak pravděpodobně všechno bude s gólovým podtextem, protože při 5 gólech nic jiného potřeba dodávat není. No a klíčovou roli sehrál tady v té, nevím, 5-10 minutové pasáži Robinho. A to už bylo souhra nešťastných náhod, ale Robinho a Balotelli předvedli skvělý výkon. A díky nim máme už ze 2 zápasů 6 bodů. A sice nejsme první, ale ještě máme pár zápasů k dobru. A myslím si, že pokud to takhle bude dál pokračovat, tak máme skvělé vyhlídky třeba i na titul. Takže snad se nám tady načte ta kancelář. Ano, Konstant je připraven vrátit se do sestavy, tak možná ho tam i příště nasměrujem. Každopádně já už se budu s vámi loučit. Příští zápas asi nějak odsimuluju, nebo uvidím, jak to bude dál pokračovat. Každopádně série s AC Milan je v plném proudu, v plném rozběhu a vy se těšte příště na ligu nebo ligu mistrů, takže zatím čaues.